Hezký podvečer. My jsme měli nový vstup do utkání, vlastně z první akce jsme střelili branku. Ještě jsme tam měli takový územní tlak, kdy ty domácí samozřejmě z toho byli zaskočený. Škoda ještě jednou, že tam Drchy to lepší nevyřešil, mohli jsme jít rovnou do dvoubrankového vedení. Pak jsme se ale dostali v takový tej rozmezí 20 až 30 nebo 35 pod tlak a zejména ze standardních situací. Za první jsme byli nepřesní a za druhý vlastně domácí v těch standardních situacích, to je jedna z nejsilnějších zbraní, sypali tam dlouhý auty, rohy a my jsme vlastně vždycky po tom rohu ty jejich nebezpečné situace vznikaly z dohraných vlastně situací, kdy my jsme to získali a oni jak tam chodí ve velkém počtu lidí vlastně v podstatě na velký riziko, tak my jsme nebyli schopni to potrestat a tím pádem jsme, jak tam to jedno hráči měli převahu, tak jsme měli vlastně problémy a dostávali se tam k těm závarům a i z téhle jedné situace vlastně padnul po naší hloupé ztrátě tam v přechodové fázi po rohu ten kontaktní gól. Pak se to trošku uklidnilo, postupem času dohrávalo se to tak, jakoby ta hra se v poli vyrovnala, my jsme tam něco měli, dali jsme hezký gól Jusufovým sólem. A myslím si, že jsme si mohli ušetřit ten nervózní konec zápasu tím, že vlastně v té poslední minutě zápasu jsme měli vyloženou příležitost. Maty mohl být král tohohle utkání, i když hrál výborně, ale prostě takovouhle šanci, když jdete v poslední minutě a soupeř vám nabídne 2-0, v podstatě byste měli proměnit. Nestalo se. Druhý poločas podle mě byl takový vyrovnaný. Samozřejmě domácí postupem času otevírali hru a šli na zvyšovali nějaký podíl rizika. A my jsme chodili do rychlého protiútoku, měli jsme to vyřešit líp, mohli jsme si ušetřit ten konec, který byl hodně hektický, samozřejmě zase ty nákupy, standardky, opakovalo se kolem vápen, tam toho bylo hodně, kluci to uskákali ukázkově, myslím si, že ta výhra je zasloužená, protože my jsme tady mohli střelit opravdu ještě 4-5 branek klidně, samozřejmě mohli jsme nějakou inkasovat, ale myslím si, že jsme si vyložených příležitostí vypracovali víc. A na to, na jakém se hrálo terénu, tak se hrál svížný fotbal. Říkám, jediný, co bych musel vyčet, tak to, že jsme měli střelit tu branku na 3-1 dřív, abychom měli klidný konec toho utkání a dohráli bychom si to v klidu. Děkuju za hodnocení. Pokud máte na trenéra dotaz, tak vás poprosím kolegovi na mikrofon. Jste zeptal na Matouška, těch šancí tam bylo opravdu hodně, tak to zakončení u něj asi jako tradiční. Třeba zase otázka. Řeknu, já jsem mu v týdnu předhazoval třeba Harasína, který vlastně hraje na podobné pozici, jak nám to tam on trefí, nebo jak nám to udělá. On dneska, musím říct, ten první gol vyřešil fantasticky. To nebyla jednoduchá situace, brilantně, vlastně to bylo takový podobný. Ale pak vlastně řekl bych, jako jednodušší situaci na řešení, co měl, tak ty nevyřešil. Vlastně nejtěžší vyřešil úplně fantasticky a pak možná, že měl víc času si to rozmyslet, protože přece jenom šel delší dobu sám na bránu. A i pak v těch druhých poločasech, takže řekl bych, že trošku mu chyběl takový klid, on je sám na sebe naštvaný, ale říkám, klidně dneska mohl odcházet ze trikem, kdyby a ještě třeba s jednou asistencí, kdyby to lepší sehrál, ale myslím si, že se nám vrací do formy a už trošku, jak už se dal zdravotně dokupy, už má kondici, vydrží díl a díl a samozřejmě on, když má naběháno a to, tak ta jeho rychlost, to je nechytatelný kor, když takhle soupeř hraje vysoko a má třeba pomalejší stopery.